Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Náš mozek a pasti automatických reakcí. Všimli jste si, že náš život je plný drobných příběhů, které se často opakují? Stojí zatím náš mozek a pasti našich automatických reakcí. Proč mozek, říkáte si? Přečtěte si více a zjistěte to. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem.